Jmenuji Martin Lávička, jsem ze Západočeské univerzity z Plzně. A povím vám něco, měli jsme fond rozvoje CESnet, kde jsme se chtěli seznámit, bylo to jakoby úvodní seznámení vůbec se s těma dlouhýho dosahu, nějakým základníma údajema o sítích LoRa, Sigfox, a úkolem bylo vytvořit úplně základní infrastrukturu, vůbec vyzkoušet si přenos dat v těch sítích a podívat se, jaký jsou možnosti, jak to funguje. Bylo to úplně první seznámení, protože v době, řeknu před přes 3 roky, kdy ty sítě vznikaly, už se o nich hovořilo a my jsme nechtěli jakoby zůstat pozadu, takže jsme se na ně chtěli podívat, chtěli jsme zjistit, o co jde. Samozřejmě, než jsme projekt připravili, zrealizovali, tak za ty 2 roky se v oblasti IoT, to asi víte, kdo se v oblasti pohybujete, událo mnoho. Ty témata se posunuly úplně na jinou úroveň, takže i tak, jak ten projekt byl připraven, tak potom vlastně došlo k několika změnám ještě v průběhu toho projektu. Takže úplně seznamovací projekt. Projekt byl, jak jsem říkal, koordinován v rámci pracovní skupiny IoT na CESnetu, kdy při několika schůzkách a bylo, nakonec jsme dospěli k závěru, že opravdu kromě Sigfoxu, teda asi bude nejlepší použít tu technologii LoRa a na tu se více zaměřit. Jako network server pro tu síť jsme použili The Things Network, otevřenou platformu, která v podstatě umožňuje připojit gateway, čidla nebo klienty té sítě. A to jsme použili teda hotové řešení The Things Network. A od kolegů z VŠB, kteří měli projekt před námi, už vzniklo doporučení zaměřit se na gateway, které jsou postavené na kombinaci mikropočítače, doporučení teda potom Raspberry Pi, a desky IC880A. O té potom budu povídat dále. Takže tohle byly doporučení, které už vznikly během řešení projektu. Nicméně my jsme do projektu chtěli si vyzkoušet nějaký hardware, který jsme si chtěli zakoupit, chtěli jsme se na něj podívat, zjistit klady, zápory, použití jednotlivých technologií. Takže úplně základ, tak jak bylo z doporučení, jsme vzali mikropočítač Raspberry Pi, vzali jsme jednoduchý rádio RFM 95 a desku IC880A. A vidíte ceny, kde tyhle dvě gateway jsou ještě řeknu nějaké přijatelné cenové relaci. Potom, když už teda vzniklo doporučení použít network server The Things Network, tak jsme se rozhodli, že vyzkoušíme jejich gateway. Oni vydali gateway ve verzi 1.0, bohužel vydali pouze verzi 1.0, o tom budu povídat dále. Ta je na Radeon chipu od Mikročipu, je tam BIC32, jejich mikropočítač. Samozřejmě ta cena už byla podstatně vyšší, i když je to mnohem zajímavější už krabička, nicméně o tom povím dále. A jako vrcholem měl být gateway od firmy Kerlink, kdy to je all-in-one zařízení, opravdu, oni to nabízí jako profi řešení se všema super featurema. Samozřejmě ta cena je tady už kategoricky někde jinde. Takže tohle byl předvýběr, se kterým jsme jakoby vstupovali do toho projektu. Teď bych teda řekl něco k těm jednotlivým sestavám, které jsme použili. Úplně první, vzali jsme Raspberry Pi, vzali jsme tu nejjednodušší desku, to je tahle samostatná destička, malá rádiová, k tomu teda jakoby rozšiřující deska, aby to mělo klasickou rozteč, aby se s tím vůbec dalo něco dělat.
Tahle kombinace se nejeví jako úplně špatná, pokud to máte na takovéto domácí použití, kde jste schopni ovlivnit jak stranu gateway, tak stranu klienta. Říkám to z toho důvodu, protože příjem je možný pouze na jednom kanále, takže vy musíte mít možnost nakonfigurovat toho klienta, aby vám vysílal na tom kanále, na kterým chcete. Protože jinak přijdete o 3 ze 4 zpráv. Pokud teda ten klient se chová standardně, tak bývá v defaultu nastaven. Samozřejmě ale nízká cena, celkově to zařízení, jak bylo uvedené v té tabulce, vychází do 2000, takže je to běžná platforma. Na tohle najdete prostě mnoho návodů, mnoho řešení a většina z nich funguje, což je důležitý. Takže tohle zprovoznit bylo velice rychlý a fungovalo to. Udělali jsme to drobet lépe. To rádio IC880A, to je ta deska tady nahoře. Tohle je jenom držák střílejí diskárny. Pod tím je Raspberry Pi, myslím si, že 2 tenkrát ještě, protože novější nebyla. Taky super, je to klasická platforma, tím, že dole máte to Raspberry Pi, deska popsaná v mnoha návodech, ty návody fungujou, je k tomu pěkná komunita a tohle už je opravdu sestava, se kterou se nechá jakoby řeknu opravdu jako reálně něco provozovat. Je tam drobet vyšší ta cena toho rádia, tady vlastně jsou jakoby 2 rádiový čipy, je to svedený do jednoho řídícího čipu. Je tam drobná nevýhoda, samozřejmě tenkrát ještě to byl provoz z SD karty, dneska nový Raspberry Pi 3B+, to označení správně, to poslední verze už pěkně bootuje ze sítě a není tam potřeba ta SD karta už vůbec, takže tam už je potom možný s tím dělat nějaký další optimalizace. Je tam důležitý, teda je tam velký požadavek na kvalitní napájení. Pokud jsme to provozovali s 2-amperovýma zdrojema, tak nám to nedělalo úplně dobrotu. S příchodem těch novějších Raspberry se i ty originál napájecí zdroje se jim zvyšovaly výkony, takže dneska ten poslední 3-amperový zdroj už je v pohodě i na tuhle desku, protože ta samotná deska toho rádia vyžaduje kolem ampéry. Takže tohle je mnohem lepší sestava a ta už ta fungovala dobře, funguje nám do dneška v několika exemplářích, takže opravdu dobrá věc. Jak jsem říkal, vzali jsme originál gateway od The Things Network. Kdo jste ji neviděl? Viděl jste ji někdo? Máte ji někdo? Tuhle? Tak. My jsme koupili 2. Jednu jsem do dneška nebyl schopný zprovoznit. Nevím, nedaří se mi udělat přihlášení na network server. Nevím, jestli je to softwarová věc, nejspíš ano, ale prostě nedokázal jsem ji připojit k The Things Network, k network serveru. Druhá teda fungovala. Ta gateway je hezky navržená. Přijde mi, že s tím měli opravdu, jakoby, že to byl dobrý nápad, ale bohužel oni to vydali a tím to skončilo. Není k tomu žádný update, není k tomu téměř žádná podpora a komunita téměř žádná, řekl bych, minimální. Dobře. Na té desce by bylo možno připojit Zigbee, modul, je tam konektor na GPS modul, umožňuje to, má to vstupně výstupní piny, to znamená další periferie k tomu připojit, nevím, aktivní větrání a podobně. Ta gateway byla vymyšlená jako plug and play, prostě připojit, otevře se vám na Wi-Fi webový konfigurační rozhraní, vy zmáčknete chci, dál, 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 ono se to připojí, funguje.
hezký, pokud se vám to podaří. Jak říkám, jednu jsem, i když jsem přeflašovával firmware, dělal jsem s tím různý kejkle, nepodařil se mi připojit, takže mám zatím 50-50 úspěšnost. Průvodce konfigurací, nativní podpora The Things Network, ale nepřipojíte to k jinému network serveru. Co je tam jako nevýhoda, je tam trvale vysílající Wi-Fi modul, mně se ho nepodařilo zatím vypnout. Je možný, že někde vypnout nějakde, úplně nechtěl bych do toho úplně pájet, protože ho potřebujete na konfiguraci. Jako jedna z feature, to zařízení se samo rebootuje. Oni to mají, že se samo aktualizuje, samo si udělá reboot, což je hezký. Problém je, že to zařízení po rebootu samo nenaběhne. Pokud má připojený ethernetový kabel a ethernetovou konektivitu, tak nenaběhne po rebootu, samo po tom softwarovým rebootu. Potřebuje to odpojit napájení a připojit. Což tohle zařízení okamžitě diskvalifikovalo, abych to vůbec odnes z kanceláře, protože to nemůžu nikam jakoby dát, aby ho tam chodil jako každých 14 dní, myslím, že je ten interval, aby ho chodil odpojovat od sítě, od napájení. Takže zase nevím, je možný, že je to prostě softwarová vada, ale nejsem schopný prostě jakoby dál s tím nic udělat, protože prostě, jak říkám, update není. Takže bohužel, tohle se moc úplně nepovedlo. A další drobet nepříjemností je, to zařízení se velmi zahřívá. Já ho mám otevřený v kanceláři, to znamená, řekněme, pokojovou teplotu, i když teplejš, ale pokojovou teplotu. A na tom čipu neudržím prst, což z mého pohledu je hodně. Nevím, jestli jste zvyklí na čipy, kde neudržíte prst, a je to v pořádku. Mě vždycky říkali, že když na tom neudržím prst, tak už je to hodně teplota. Takže zařízení hezký, určitě má jakoby velký, mělo by velký potenciál, ale vydali konec podpory, konečná, takže bohužel. Zařízení Cardlink jsme nakonec nekupovali, protože tím, že jsme se domluvili potom, že budeme dál používat tu kombinaci Raspberry Pi a tu desku IC880A, tak no, nekupovali vzhledem k ceně. Nicméně byl zakoupený na jiný projekt na Západočeské univerzitě a je to opravdu jakoby navržený jako profi zařízení. Jo, je možný ho umístit ven, je na to připravený, má POE, má vestavenou GPSku na synchronizaci časových razítek a samozřejmě pozice. Co vím od zkušenosti od kolegů, byli velice překvapený, že takhle drahý zařízení vybalili z krabice a ono bylo vevnitř čistý. To znamená, museli do něj vůbec nahrát firmware, rozchodit ho, drobet čekali, že by v takovém zařízení už mohlo něco být připraveno. A vevnitř běží klasický packet forwarder, stejný, velice podobný, který používáme my na tom Raspberry Pi s tou klasickou rádiovou deskou, jak už jsem říkal. Takže z pohledu by nám to jakoby nepřineslo nic, co bychom se jako dozvěděli, takže nakonec jsme tohle zařízení kupovali. Nevím, jestli ho někdo máte, používáte až takovéhle zařízení. Takovéhle zařízení ne. Tam si důvody méně bude. Dobře, podařilo se nám velice rychle sestavit gateway a neměli jsme k tomu klienty. Tak nějak drobec jsem očekával, že na univerzitě někdo bude vysílat, já přidám další gateway. Bohužel to byl velice optimistický pohled, zjistil jsem, že tam nevysílá vůbec nic. Nikde, dozvěděl jsem se, že někde vysílá něco v laboratoři a ne pořád. Takže jsme rychle scháněli, na čem postavíme testovací klienty, aby nám to aspoň něco posílalo. Takže jsme vzali Arduino s tím rádiovým modulem, koupili jsme Dragon Shield, který má stejný rádiový modul, jenom je to hezký shield. Zase od The Things Network dělají jejich klienta. Že to taky ukážu. A ta cena potom drobet roste.
tohle je výsledek jakoby někoho, kdo vzal taky Arduino, dal k tomu tu desku do FM, dal to na jednu desku a prodává to v malosériové výrobě. Není to žádná velkosériová výroba. A pak jsme zkusili lopy, desky, nevím, jestli jste někdo používal, ESP32 a mají v kombinaci rádiových modulů v LoRa, Sigfox, nevím, který ještě. Takže to byla poslední, kterou jsme si chtěli vyzkoušet. Jak to dopadlo? Můj velký favorit, na tyhle desky jsem si hodně těšil, Pycom. Používáte to někdo? MicroPython, pěkný desky. Nádherný, je to fakt hezky navržený, vždycky je to ESP32, rádiový modul, LoRa, Sigfox, hromadu. Pokud se podíváte na jejich stránky, je to krásný, barevný, super. Mají k tomu podkladové desky, aby se to dalo rychle programovat. Mají k tomu desku P-Track s GPS-kou, má to antény, má to možnost připojení externích antén, RGB diodu, krásný. Než to chcete připojit k počítači. Připojíte k počítači, OK, vezmete jejich návod. Dojdete do poloviny, začne to házet chyby, nefunguje. Dostal jsem se do stavu, kdy jsem do toho dokázal nahrát jednoduchý příklad z jejich stránek. Ten složitější už se nedal ani zkompilovat, neprošlo mi to. A když to řeknu, dál jsem nad tím nebádal. Protože ta energie, kterou jsem musel vložit do toho, abych do toho vůbec nahrál blikání diodou jinou barvou, byla na můj vkus neuměrná tomu, co bych za to dostal. Takže tohle bylo teda jakoby velký zklamání, protože já jsem se opravdu na tyhle moduly těšil. Vypadají hrozně pěkně na papíře. Dragino Shield, zase je tam ta klasická, to klasický rádio, je to na Shieldu. Pěkně navržená deska, jednoduchý připojení. Tady je drobet horší podpora, protože vzhledem k té ceně, tak už okolo toho není tak velká ta komunita. Takže nicméně exemply se dali pustit, fungovalo to. Drobet problém je zase dokumentace, kdy někdo udělal verzi 1.4 a dokumentace skončila u 1.3. Takže tak, jak už to bývá u projektu. Deska, která mě překvapila, protože ze zkušeností s tou gateway, kdy jsem byl velmi zklamán, tak tohle je velice povedený zařízení. Je to čip z Leonarda, admina Leonarda, který má v sobě rovnou USBčko, to znamená, že na té desce kromě nějakých doplňkových obvodů nemusí být nic dalšího. Je tam rádio od Mikročipu, funguje to s Arduino IDE, je to Arduino IDE kompatibilní 100%, protože ten čip je stejný. Oni mají příklady, opravdu zkompilujete, nahrajete, funguje to. Tahle sestava rozchození, řeknu 10 minut, protože musíte mě přepnout v tom IDE, kdo s tím děláte, víte. Opravdu tohle fungovalo. Má to rovnou anténu na sobě, možnost připojení externí antény, pokud chcete, napájíte to 5V z micro USB, to znamená jakoukoliv nabíječku od mobilu. Tohle je nějaký světelný senzor, jenom potřeboval jsem nějaký demo data, který se drobet mění, takže tohle jsem dal v kanceláři za okno. Posílalo to data v podstatě po 90% celého projektu. Byly data z téhle jedné, teda jsem měl dvě desky z těchto desek a fungovalo to prostě. Fakt to hrálo to na první dobrou, takže tohle bylo na zprovoznění opravdu parání. Pěkná deska. Ta cena na to, že si vezmete, že je tam obyčejný Leonardo, ta je drobet vyšší, ale je to dáno tím rádiovým čipem, který prostě jakoby tu cenu si drží. Takže tohle je opravdu hodně pěkný zařízení, to se mně osobně líbilo. Tohle je, jak jsem říkal, malosériová výroba. Tady na tom je Uno napájený, to znamená klasický čip z Arduina.
Je to postavení na napájení 33 V, kde sem dát litiová baterka. Tohle je header na programování, to znamená, pokud máte takový ten programátor na Arduino a teď nevím, Mini Pro, nebo co jsou ty? Jo, přesně na ty, jo. Tenhle header, takže to pasuje jedna k jednej, paráda. Vývod na anténu, dobře, anténu, jo, to řekněme vývod na anténu a něco k tomu. A konektory vyvedený, kdy jsou vyvedený dva digitální, dva analogový, plus napájení plus a zem vždycky. A tady je dvakrát I2Cčko vyvedený, plus zase napájení. Takže k tomu připíchnete na dráty, senzory, deska hraje. Je to standardní zapojení, nic na tom ten dotyčnej neměnil, takže ty exemply na tom fungujou. A funguje to hrozně pěkně. Je to spojení na jedné destičce, paráda. Ani ta cena není tak vysoká, ale tím, že je to malosériová výroba, tak prostě to není nic ve velkým. Jak jsem na tom časem, jestli mám přidat? Jo, tak to je akorát. Tak, když už jsme teda měli postavený ty gateway v nějaké, řeknu, funkční formě, tak aby jsme to někam boužili, tak jestli jste byli někdo na zámku v Nečtinech, tak tam je pokrytí LoRa sítí, připojený do The Things Network. Máme tam tu gateway, tu jsme schválně nechali otevřenou, protože on i ten chip na té rádiové desce, jak jsem říkal, topí. Takže jsem to úplně nechtěl zavírat ještě do další bedny. Tohle je vodotěsná bedna, která je tady vevnitř pod střechou v té skříni. Takže teď je těm razberkům dobře, ale v létě nám... Tady pod tím je ještě druhý Raspberry, který teda dělá mnohem větší výpočty, takže to nám jako upadávalo v těch největších vedrech. To prostě se neuchladilo. Ne, takže tam máme tam jedna, která, jak říkám, pokrytí LoRa sítí, o tom mluvím. Nicméně třeba zajímavý, máme tam skvemetr, pokud jste někdo astronom, tak to měří tmavost oblohy. Takže měříme tady, je to zapůjčené zařízení s nějakým vyhřívanou deskou, skleněnou a podobně. Takže měříme tmavost oblohy, protože ta oblast je s malým znečištěním, osvětlením vhodná pro pozorování. Tak právě je tu i měření na to. Dál tam potom přijímáme 1090 MHz, kdo víte. Takže takovéhle další využití. No a dál ty gateway, teďka dali jsme jim nějaký, v rámci nábytečku jsme si pořídili 3D tiskárny, takže jsme hned vyzkoušeli, jak to funguje. 3D tiskárny fungují dobře. Ty návrhy těch krabiček jsem stáhnul z internetu, nebyla to úplně dobrá volba, protože zase se ukázaly drobet zádrhele toho, že to někdo vytvořil, dal na internet a zapomněl k tomu napsat, že to ne až tak úplně třeba funguje. Takže tady, když chcete vyndat SD kartu, což se vám u toho Raspberryka stane, když si nedáte pozor, tak to znamená vymontovat celou obrovskou desku nahoře, vymontovat celý Raspberry a pak se dostanete k SD kartě. Tohle byl mnohem lepší modul, teda model. Tam je to na šuplíčku, nádhera. Máte šuplíček, na to přišroubujete rádio, zatím je Raspberry a celý to vezmete a takhle to zasunete do té krabičky. Nádherná krabička. Než přijdete na to, že sem našroubujete anténu a neprojede vám to přes ty hedry, které jsou na tom Raspberryku. Takže zase vyndáte celou anténu, což ty konektory se vyndávají fakt perfektně. Zasunete to tam, zašroubujete a stejně z toho máte nerozebíratelné zařízení, takže zase vedle. Ale jednou se mi to určitě povede. Nicméně je to v rámci Smart Campus na Západočeské univerzitě, kde se spojují aktivity právě z oblasti IoT, takže kdo chcete, podívejte se na Smart Campus. Máme tam zajímavé projekty.
Nakonec teda obecná doporučení, pokud byste někdo chtěl s něčím takovým začínat, tak na tu gateway vemte opravdu teďka poslední Raspberryko, vemte tu desku IC800A, ta cena prostě, to se vyplatí. Dejte tomu pořádný zdroj a nedávejte to moc do té krabičky. Jo, nebo pokud, tak s větráním, dobrým větráním, nebo aspoň třeba i aktivním větráním. Opravdu to, ta deska nahoře umí hodně zatopit, pokud se do ní pošle větší komunikace. Tam potom už opravdu ty teploty jsou značný. Jako klienty vemte nějaký Arduino, ať to rozchodíte rychle, s tím rádiovým modulem standardním, to, co je. Případně teda tu desku od The Things Network, která, jak jsem říkal, opravdu fungovala s exemplama, fungovalo to hned, je to pěkně udělaná deska a chodí. Jako network server my jsme použili The Things Network, protože prostě nechtěli jsme dělat svůj zatím teda. Takže to fungovalo, zatím vypadá ta komunita, že kolem toho je, dělají updaty, funguje to zatím, takže my s tím nemáme problém. Tak, to je ode mě všechno. Děkuju za pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, určitě si rád. A nebo zkušenosti, jestli máte jiné zkušenosti než já, budu rád, protože já mám dost negativní zkušenosti. Tak teď je když prostě mi tak řeknete, že to děláte a vám to funguje, budu opravdu rád. Máte někdo? Roman Vejbar, Univerzita v Ústí nad Labem. My taky máme podobný projekt příští rok, který budeme vyprávět my. My jsme teda použili gateway z Univerzity VŠB z Ostravy, který používají stejný ten modul, naprosto dokonalá záležitost, musíme říct. Hmm. Jedinou věc, co máme, že nám tam trošku zrůstá vlhkost, z nějakých důvodů musíme ověřit tyhle ty věci. A jako klienti si nám osvědčili Fedry od Ardu, Adafruit, Fedr z Lora, taky rovnou přímo všechny IDčkový exemply fungují, jenom se tam připájí kousek antenky, 8 cm kablík a funguje bez problémů. Jo, ty jsme, nevím, jestli jsme měli jakoby v hledáčku, myslím si, že ne, protože já jsem to nahradil těma Lopy. Já jsem myslel, že to bude stejně kvalitní podle těch webových stránek nablejskaných. Bohužel teda jsem si jako těžce naběh. No. Jsme jich nejdřív koupili asi 10, ty zafungovaly, tak teď jich máme 100 a kluci to pájí, aby zprovoznili naše měřící aplikace. Od Adafruit. Jo, přesně tak, přesně tak. Tak během měsíce by se mělo osazovat to měření teplot a měření napájení v rakových skýních. Takže musí se to spájet. No. Jako, taky jsme to do konce roku museli vysoutěžit a nakoupit, takže tam mám ohromnou krabici, prostě všechno těch věcí. A my teďka právě budeme nakupovat do výuky jakoby nějaký takovýhle sady a právě jsme úplně nevěděli, co koupit, takže možná, že nám tohle jakoby docela pomůže, protože tu z toho projektu, jak říkám, jako úplně jsme kromě toho té desky od The Things Network, která prostě fungovala, ale zase není to úplně to základní řešení, jakoby, jo, takže si ty Adafruity, já nevím, co na to mají za ten rádiový modul, tam je to... Tam podle mě bude to taky tohle. Jasně. To je takový standardní řešení, to je prostě lepší, no, vždycky použít, protože prostě jak kolem toho nemáte komunitu, nevygooglíte nic a to prostě... Fungovalo to na první dobrou, kolega to za půl hodiny rozběhal. Dobrý, děkuji. Dobrý den, Grpol, Nové město na Moravě. Já mám takovou zkušenost s provozem asi 3 bran a v nějakým kopcovitějším terénu máme docela problém se signálem, jo. A nevím, jak se tam mluví v ostatní, jo, protože třeba kolegové v Brně z Base 48 problém žádný přes Kraví horu a do podzemí nemají. Já v Novém městě na Moravě na 100 vejškových metrech s 2 bránama nechytím signál. Jo. Nevím, jak se 800 MHz šíří, jako by, protože nejsem odborník. No,
Asi k tomu někdo máte. Jinak my jsme tohle jakoby úplně neřešili. Jak říkám, já jsem to měl na stole, to nám fungovalo dobře. Jakmile jsme to chtěli používat, tak jsme to dali právě do těch nečtin, kde jsem potom prošel ten zámek na to, že to máme na věžičce s antenou vtipnou, kterou jste tam viděli. No dobře, jo, toukovouhle, ještě na placato teda, protože se tam nevešla. Tak v tom zámku to fungovalo. A to jsem došel, dobře, nebyl jsem ve sklepeních podobných, vlhkých, nevím, jo. Ale došel jsem nejdál v zámku, co jsem uměl, tam mě pustili, do kuchyně mě nepustili, tak těsně před kuchyň. A tam to fungovalo, takže já jsem to bral jako, že pokrytí dobrý, nicméně samozřejmě není to výškový profil a není tam žádný železo, beton, žádný takovýhle, nevím, zámek. No. Tak jestli můžem, tak my jsme z Ústí a tam je to samý kopec. A tahle ta věc nás čeká. Máme zatím v provozu dvě brány, jednu máme na bývalém rektorátu, což je na kopci. Celé město máme pokrytý úplně v klidu, to jsme si ověřili ve všech budovách. Dokonce i podzemní prostory. A za kopcem, to je u mě doma, jsem se byl schopen připojit, až jsme se sami divili. Měli jsme od kolegy z Ostravy spočtenou takovou tu mapu šíření signálu, kde ten signál u mě už neměl být a přesto jsem byl schopen se tam přihlásit. Takže s tímhletím budeme mít teďko nekoby trošku experimentů, protože máme čtyři brány, které budeme rozměstňovat po těch našich kopcích, aby jsme to dokrývali. Takže případně, říkám, my budeme asi příští rok prezentovat, tak budeme říkat určitě víc zkušeností. Ale i na tu první bránu jsme byli překvapeni. Případně já vás propojím a můžete spolu konzultovat. Já poprosím, jestli, aby jsme připravili dalšího řečníka.